Tak, podvečer, bez větří, já už jsem teda trochu uběhaný, protože jsem pro něj byl, ale švihneme do vzduchu Zephyra, model z roku 1952, klasický volňásek, takže nic neřídíte, a krásný starý motůrek z roku 1949, Spitfire Anderson, jdeme na to. Stádium seřizování, ale radost malýho dítěte, ať vám to lítá.